Ďáblova past byl v pořadí můj třetí film, byl jsem student DAMU a František Vláčil si mě vybral po dlouhých zkouškách, které vždycky dělal, protože on byl nespokojený. On hlavně neměl rád moc herce, on spíš měl rád syrové typy a tak dále. Takže jsem si od něj zkusil svoje. On pořád se mu zdálo, že moc hraju a já taky samozřejmě jsem z té školy měl naučené takové to herectví, takže jsem se ho tam pozvolna zbavoval, což bylo výborný. Samozřejmě Vláčil byl genius, film měl vymyšlený, měl ho nakreslený, bylo to nádherná spolupráce. Pro herce teda moc příjemná, ne, protože on ty herce víceméně měl jako loutky, on je posunoval přesně na značky, přesně museli dělat to, co chtěl. On vlastně Vláčil byl takový člověk, který by si nejradši udělal všechno sám, kameru, zahrál by si to, osvětlovače, všechno, že jo. No.